Poslední utkání baráže o účast v první lize sehráli havířovští hokejisté na domácím ledě s hokejisty Mostu. Vzhledem k tomu, že v posledním kole měli volno, bylo dopředu jasné, že musí zvítězit a pak čekat, jak bude Most hrát s Kláštercem nad Ohří a buď postoupí nebo ne. Téměř 3 500 nadšených diváků od začátku hnalo AZ do útoku. Ten se ujal brankou Pechance v 5. minutě vedení, ale do konce třetiny hosté otočili na 2-1 ve svůj prospěch. Maruna sice stačil po 3 minutách ve druhé třetině vyrovnat, ale opět to byli hosté, kteří odcházeli do šaten spokojenější. Po 2 třetinách vedli 3-2. AZ-u zbývala už jen jediná třetina, a tak hráči hýřili aktivitou a mohutně zabereli do útoku. Pechanec nejdříve ve 44. minutě srovnal stav a pak za obrovského povzbuzování tribun domácí zápas otočili. Po přečíslení 3-1 se prosadil ve 48. minutě Vít Stránský a definitivní tečku za utkáním udělal Michal Štefek, který v poslední minutě upravil gólem do prázdné branky na konečných 5-3. Zda to bude stačit, se rozhodne, jak už bylo řečeno, až v posledním kole. Ať už to dopadne jakkoliv, vůbec nic to ale nemůže snížit na výkonu havířovských hokejistů. Celou sezónu podávali výborné výkony, stali se mistry druhé ligy, zkrátka skvěle reprezentovali své město Havířov. A tak jim diváci po zápase uspořádali ohromné nekonečné ovace a už dnes se právem můžeme těšit na další hokejovou sezónu.